Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení posluchači, dnes máme 14. června 2022 a já vás vítám u zpráv. Nebudeme otálet a jdeme na věc. Trump obvinil Kongres, že se ho snaží udržet mimo prezidentské volby a Bidena obvinil ze zničení země, uvádí jeho projev, který publikuje The Hill. Bývalý prezident připomněl, že Spojené státy nyní zažívají rekordní inflaci, v uvozovkách neskutečné ceny pohonných hmot, americký vzdělávací systém je v krizi a do země vtrhávají nelegální imigranti. Trump říká, že Kongres se snaží zablokovat jeho prezidentskou nominaci v roce 2024 tím, že ho obvinuje z podněcování příznivců k útoku na Kapitol 6. ledna 2021. Americké úřady tajně nabádají zemědělské a lodní společnosti, aby zvýšily nákupy hnojiv z Ruska, informuje o tom agentura Bloomberg. Devětasedmdesátiletý Biden hodlá kandidovat na druhé funkční období, uvedl Bílý dům. Mluvčí Bílého domu Karine Jean-Pierre na CNN odmítla tvrzení The New York Times, že věk je pro nominaci 79letého demokrata problém. Prezident opakovaně řekl, že plánuje kandidovat v roce 2024. Mohu říci jen to, že prezident má v úmyslu udělat to, co prezident plánuje, řekla. Prezidentské volby v USA se budou konat v roce 2024. Bělorusko připravilo žádost o členství v Šanghajské organizaci pro spolupráci, oznámil to zvláštní zástupce prezidenta Ruska pro Šanghajskou organizaci spolupráce Bakhtiar Chakimov. Belgickým pivovarům docházejí lahve, dříve byly obaly dodávány z Ruska. Výroba skla v Evropě je příliš drahá. Od návrhu nahradit lahve hliníkovými plechovkami se rychle upustilo. Ukázalo se, že hliník se dodával také z Ruska. Česká policie vyšetřuje rabování českého žolďáka na Ukrajině. Čech vstoupil do ozbrojených sil Ukrajiny po souhlasu prezidenta České republiky s vysláním 103 občanů země na Ukrajinu. Nyní proti němu bylo zahájeno trestní řízení pro podezření z krádeže majetku na ukrajinském území, uvedl policejní prezident Martin Vondrášek. Japonsko se v souvislosti s konfliktem na Ukrajině vzdává rýže. Zemědělci začnou ve velkých objemech pěstovat pšenici a soju, protože jejich světové ceny kvůli ukrajinské krizi rostou. Poptávka a cena po rýži v Japonsku naopak spíše klesá, proto bude nutné snížit její osevní plochu. Britská ministryně zahraničí Liz Trussová uvedla, že udělá vše, co je potřeba, aby zajistila propuštění dvou britských žoldáků, kteří byli v Doněcké lidové republice odsouzeni k smrti. Vicepremiér Moldavska označil zachování smlouvy s Gazpromem za optimistický plán. Optimistický plán je dodržet smlouvu, to je to, co chceme podle vzorce, který byl dohodnut, řekl Andrej Spinu. Ve vysílání jedné ze soukromých televizních stanic vyslovil také pesimistický scénář, to je, když budeme nakupovat plyn na trhu, dodal moldavský politik. Zhruba 70% občanů Gruzie podporuje rozhodnutí vedení země neuvalit sankce proti Rusku, vyplývá z průzkumu sociologické agentury Gorby.
Krajský soud v Bratislavě zamítl žalobu bývalého českého premiéra Andreje Babiše vůči Ústavu paměti národa v kauze jeho evidence ve svazcích komunistické státní bezpečnosti. Delegace ze Slovenska se seznamuje s investičním potenciálem Sachalinu. Zástupci Slovenska přijeli na Sachalin navázat vztahy s místní podnikatelskou komunitou, uvedla tisková služba Ministerstva hospodářského rozvoje ruského regionu. Válečný konflikt na Ukrajině mohl být vyprovokován, tvrdí papež. Konflikt na Ukrajině není černobílý, mělo by se na něj nahlížet komplexně a hledat i jeho příčiny, řekl papež František v rozhovoru s jezuitskými novináři, který dnes zveřejnil deník La Stampa. Hlava katolické církve si myslí, že válečný konflikt možná mohl být vyprovokován. Ministerstvo zahraničí Francie. Před vstupem do EU musí na Ukrajině nejprve ustat bojové akce a teprve poté je nutné projednat podmínky jejího členství. Od listopadu Srbsko kvůli sankcím Evropské unie nebude moci dovážet ropu z Ruska, uvedl srbský prezident Vučić. Evropská komise zatím nerozhodla o udělení statusu kandidátské země EU Ukrajině. Rozhodnutí bude oznámeno v pátek, uvedl zástupce Evropské komise. Gazprom uvedl, že dodávky plynu pro Nord Stream by mohly být poskytovány pouze v množství na 100 milionů metrů krychlových denně oproti plánovanému objemu 167 milionů. Jedním z hlavních důvodů je, že z důvodu nevčasného návratu německých plynových čerpacích jednotek Siemens z opravy na kompresorové stanici Portovaja mohou být použity pouze 3 plynové čerpací jednotky. Více než 346 milionů lidí v Africe, zejména v Sudánu, Etiopii a Jihoafrické republice, podle Mezinárodního výboru Červeného kříže zažívá vážný nedostatek potravin. Nedostatku potravin čelí také Burkina Faso, Demokratická republika Kongo, Kamerun, Kenia, Mauretánie, Mali, Niger, Nigérie, Somálsko a Čad. Na Slovensku se vyskytl případ s podezřením na opičí neštovice. Žena s podezřením na opičí neštovice je hospitalizována v nemocnici v Prešově. Když se diagnóza potvrdí, bude se jednat o první případ opičích neštovic na Slovensku. Navalnej byl převezen z věznice Pokrovu ve Vladimirské oblasti do nápravného zařízení s přísným režimem poté, co verdikt v případu podvodu nabyl právní moci, uvedla advokátka Navalného. Ve městě Záporoží jsou minimálně 3 biologické laboratoře. Všechna zařízení jsou přísně střežena. Byla odtud provedena evakuace, odešli západní specialisté, řekl člen hlavní rady vojensko-civilní správy Záporožské oblasti Vladimír Rogov. Skotská premiérka oznámila svůj záměr dosáhnout nového referenda o nezávislosti země. Nicola Sturgeonová již dříve oznámila svůj záměr uspořádat další referendum o nezávislosti v roce 2023. Johnson však opakovaně prohlásil, že druhé referendum nepovolí, protože obyvatelé Skotska již vyjádřili svou vůli v roce 2014. Tehdy 55% voličů vyslovilo se pro setrvání ve Spojeném království oproti 45%. Skotské referendum bude vyžadovat souhlas úředních orgánů.
Francie navýšila dodávky ruského plynu navzdory dohodě mezi zeměmi EU o snížení dovozu pohonných hmot z Ruska, píše britský list Daily Express. Podle informací Centra pro výzkum energetiky a čistého vzduchu Francie, Belgie a Nizozemsko nakoupili plyn za zvýhodněné ceny. Ve zprávě, kterou cituje list, se uvádí, že v dubnu a květnu Rusko odeslalo do Francie tucet zásilek cenu sníženého zemního plynu a dalších energetických nosičů v hodnotě 900 milionů eur. Macron zradil Ukrajinu, konstatuje na závěr autor článku. Ministerstvo zahraničí Ruské federace říká, že Putin schválil odeslání urgentní zásilky obilí do Afghánistánu, pokud to bude třeba. Cena ropy Brent se poprvé od 9. března vyšplhala na 125 dolarů za barel. Šéf WHO svolává na příští týden výbor pro nouzovou situaci, aby posoudili, zda propuknutí opičích neštovic představuje stav nouze. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský požaduje od německého kancléře Olafa Scholze, aby se nesnažil najít rovnováhu ve vztazích s Moskvou a Kyjevem. Scholz a jeho vláda se musí rozhodnout. Neměly by být žádné snahy o zachování rovnováhy mezi Ukrajinou a Ruskem, řekl během rozhovoru pro televizní stanici ZDF. Zelenský také poznamenal, že Německo začalo pomáhat Ukrajině později než jiné západní země. V Lotyšsku sanitky nebudou vyjíždět k neurgentním případům kvůli rostoucím cenám pohonných hmot. Spojené státy pracují na plánu vývozu obilí z Ukrajiny po železnici s vytvořením překladišť na hranicích, uvedl Joe Biden. Ukrajinští sportovci budou bojkotovat soutěže, kde je oznámena účast sportovců z Ruska a Běloruska, řekl ministr mládeže a tělovýchovy Ukrajiny. The Hill píše, Západ může čelit odstavení jaderných reaktorů, pokud se ruské dodávky obohaceného uranu zastaví. Kromě toho se mnoho reaktorů v Evropě a USA vyrábí a montuje v Rusku. Pokud se zastaví jejich dodávky a dodávky paliva z Ruska na Západ, bude zastaven provoz jaderných reaktorů. V důsledku toho mohou být celá města bez elektřiny. USA nemají jasno v tom, kdy se Finsko a Švédsko budou moci připojit k alianci. Americká velvyslankyně při NATO Gillian Smith. Americká velvyslankyně měla poslední slovo v dnešních bleskových zprávách. Tedy já jí ale přetrumfnu a budu skoro úplně poslední. Takže vážení a milí posluchači, ze studia Kladno se s vámi dnes loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů, mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.